stihnu a jdu rychle ještě zkontrolovat. Já vypadá to, že jsme ostrý. Mm-hmm. Vypadá to tak, mm-hmm. Ne? Tak prosím tě. Já sedím. Vypadá to dobře. Paráda. Já si tady zapnu do téhle lampu. Svatozář. Rim light. Jste tam? Budu ti tam nabíhat komentáře? Nebo? Měli by. A lidi. Jsme se přihlásili a odpadli 4 lidi najednou. Je, Tomáš. Čau, Tome. Tomáš Haluška, zdravím. Taky tě zdravíme, Tome. Já si vezmu na uši tohle. To je slovácký kolega, no. Ze Slovenska nebo slovácky? Slovenska. Slovenska. Tak přátelé, a dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího továrenského podcastu. A dneska tady máme opět speciální hosta, Miu, a já jsem ti prznil jméno. Já jsem říkala Křižíkovou. Já jsem, no ale máš to na těch podcastech, co jsi tam dával, ty, tak tam je to správně. Tam je to dobře, ale když jsem ti dělal upoutávky, jakože tady budeš, tak jsem si nemohl vzpomenout. Jsem říkal ta s modrou hlavou. To funguje vždycky docela dobře, no. Ne, mě motá jméno jako na příjmení, mi motá každej a většinou jsem buď Křížová, Křížková, Křižíková a tak, no. A je to vtipný, protože když zvoní k nám do ateliéru, tak my máme vlastně ve vchodě paní Křížkovou, myslím, nebo Křížovou, tak nějak. Až ní zvoní, chudáci na ní. A my tam nemám, já tam nemám moje jméno, že my tam máme jenom ateliér. Já jde. Už ní zvoní na ní. Zuzka Zajacová, ahoj, taky tě zdravíme. MC Tetka, ta tady byla před tebou. Aha. Street fotografka. Pojďme se pustit do tebe. Nebo... beauty fotografie. Zkusme to nějak definovat, jestli, protože ty jsi, hele, jak jsme se tady o tom začali bavit a ty se začala říkat rozdíly mezi fashion a beauty, tak já jsem to jako takhle nevnímal. Pojďme to nějak zkusit. Já bych řekla, že ještě jako rozdíl mezi fashion a beauty je úplně extrémní, ale málo kdo ví, jaký je rozdíl mezi beauty a portrétem. Protože víceméně obojí je portrét, ale beauty jako takový je zaměřený buď na make-up, nebo na šperky, nebo na texturu pleti a takovéhle věci. A plus se hodně využívá vlastně ve skincare, make-up skupiny a takovéhle věci. A šperkaři to využívají, protože to je hodně velký detail na obličeji, kde ty šperky prostě vyniknou. To znamená, že prstínky kolem vlastně obličeje, naušnice, řetízky a tak podobně, různě nějaké extrémní věci, ale primárně nejvíce je to zaměřený hlavně na ten make-up. Takže beauty není sice krásná, ale nenalíčená ženská? No, může to být, ale i nenalíčená ženská, pokud je to ta skincare a má to být vyloženě na tu pleť, na zaměřený na tu jako péči o pleť, co znamená krémy, olejíčky, séra a takovýhle věci, tak to může být i tohle. Ale ne každá krásná portrétní fotografie je beauty. To určitě ne. To je zajímavý. A ten rozdíl mezi fashion a beauty? Tak fashion máš zaměřený na oblečení a většinou je tam focený ten člověk jako celá postava, že jo? A beauty je buď jenom detail na obličeji, nebo vyložený jenom výřez z toho obličeje. Může to být jenom rty, jenom oko, může to být jenom kousek jakoby obličeje. Neznamená to typický portrét, že ten obličej bude celý. Často mě právě dost lidi jako kamenujou za to, že já řežu vršky hlav. A nebo celkově takový jako zvláštní orezy mývám. Ale o tom ta beauty je, že vlastně to není zaměřený na toho člověka jako, že fotím tebe, ale fotím kus tebe. Z nějakého důvodu, že vždycky ta beauty má nějaký účel vyloženě. A beauty je komerční fotka, ta má prodávat, viď? Má asi prodávat tak. Ty produkty. Přesně. Takže kosmetiku. Kosmetika, make-upy, vlasový produkty to můžou být. Může to být, jak jsem říkala, ty šperky. Jenom vlastně využíváš jakoby krásnou ženu k tomu, aby ti to jako prodala, protože samotná fotka šperku třeba není tak zajímavá. Ty lidi chtějí vědět i třeba, jak ten šperk je velký, jak na tom obličeji mu u toho obličeje bude působit, jestli se hodí víc tmavší pleti nebo světlejší pleti. To je všechno takový jako hrozně proměnlivý. Vlastně není to vůbec o tom člověku, který ho fotíš, proto je vlastně i jedno, že to tak moc jakoby retušujem, protože nejde o toho člověka primárně. Jde o to, co to prodává, nebo to, co to má jakoby ukázat, na co to má upoutat. Vlastně ta iluze, viď? Ty bláho.
Není to třeba, nevnímáš to někdy až jako lež, že to člověka zdokonalí? Souhlasím s tím, já vlastně spoustu lidí, že jo, jako bych řekla hejtí až, že vlastně jako příliš retušujeme, že to, co ukazujeme, už není realita, ale my vlastně nemáme úplně jako ukazovat úplně tu realitu. A taky je to taky hodně proměnlivý. Záleží, co ta značka nebo ten podnik, který si nás pronajme a chce ty beauty fotografie mít, co tím chce jako ukázat. Jestli chce ukázat jakoby fakt perfektní pleť, tak nemůže ukazovat pleť, která je z akné, která má vrásky a tak podobně. Takže to všechno musí pryč. Uh-huh. A pokud jsou to lidi, kteří si zakládají na tom, že ty jejich produkty opravdu fungují, tak je to většinou fakt reálná retuš. Ale problém je ten, že u beauty fotek, ty, jak to nasvítíš, tak ti vyleze věc, která normálně viditelná okem není. Protože to světla všechno vytahuje, že ven. Takže ty potřebuješ to vrátit aspoň na ten reál, který ti přišel. Ale to, co jsi vyfotil, už vlastně není reál. Takže je to, vlastně je to jedna celá velká lež, dejme tomu. To je masakr. Když o tom mluvíš, já jsem měl připravený otázky jinak, ale teďka mi napadá, že v podstatě, když beauty je pro vytváření iluze a prodeje produktu, tak fotíš někdy člověka, který v podstatě nemá s tímhle s tím průmyslem nebo s produkty nic společného, já nevím, člověka jako běžného klienta z ulice. Z ulice, jo, který neprodává, není model. No paradoxně to je 80% mých zakázek. Hezky. Protože vlastně, jak to říct, u nás v Čechách ten trh není postavený tak, že by ty lidi chtěli beauty fotografie a spoustu těch make-up značek dostává fotky od zahraničních fotografů. Je to jakoby třeba globálně nějaká jako pro evropský trh, asijský trh, americký trh a je to tak jako rozdělený. Takže vlastně oni mají třeba pro příklad Sephora nebo Douglas, tak oni mají značky, nebo značky, oni mají fotky, které používají pro celou Evropu třeba. Takže oni ty fotky dostanou a nepotřebují hledat českýho fotografa, i když je to česká Sephora. A jediný, kdo tě tady jakoby na beauty fotku osloví, jsou český značky, třeba nevím, Dermacol a nějaký takovýhle jakoby organický třeba firmy, které začínají, tak chtějí tyhle beauty fotky. Ale zas další věc je ta, že tím, že na to nejsou tady lidi zvyklí a není nás moc fotografů, který bychom to dělali, tak ty lidi neznají ty ceny a většinou ty ceny zarazí a najdou si levnějšího fotografa, ty fotky jsou vlastně portréty. Uh-huh. Hezký, milý portréty, ale není to ta beauty fotka, která wow prodává. Takže ještě furt bych řekla, že jsou tam takové jako omezení. Takže vlastně, kdybych se měla živit jenom tímhletím, tak se zblázním, protože bych buď musela dávat šílený peníze, který by mi nikdo nezaplatil a měla bych klienta třeba plácnu jednou za čtvrt roku, fakt jako velkýho, a tím by to skončilo. Ale pro mě mnohem zajímavější je potkávat různorodý lidi, častěji i po mých fotkách, takže mě oslovuje mnohem víc těch obyčejných ženských, který chtějí mít tu titulku toho časopisu, jako mají všechny ty jiný modelky. Každá ženská chce prostě vypadat krásná, výjimečná, neodolatelná. Naprosto chápu. Hele, já ti jenom poprosím. Úplně mi znervózní. Já jsem taky nervózní. Kam to chceš dát? Jenom třeba až někam, že úplně to vidím, jak to vystřelí a tady já to zaleje. Na to dávám pozor. Dobře. Tím pádem teda, já jsem si totiž myslel, že beauty fotografie, že beauty fotografku využívají právě třeba agentury, který jí zadávají práci pro ty zahraniční časopisy. Nemáme takovej velký trh. Prostě Čechy jsou malá země na to, aby jsme se tady jak kdyby mohli živit plácnu 15 fotografů beauty fotkou. My jsme, dejme tomu, když bych řekla jako fakt nějakých na úrovni 3 až 5 lidí, dejme tomu, který fakt to jako umějí, ví, co dělají a dokázali by se tím uživit a zároveň by to dokázali prodat za nějakou normální cenu. Není to jenom jako milej, hezký portrét, který je prostě krásný, ale je to něco, teď si trošku fandím, ale je to něco, z čeho si jakoby sedneš na zadek a řekneš si, wow, tohle je výborný, tohle se moc nevidí. Tak nás je prostě málo a i tak ten český trh je prostě malej. Nemá to. Nebo ještě bych řekla, že ty lidi na to nejsou tak naučený, aby si řekli, tak fajn, tak teď do toho prostě vrazíme, já nevím, 50, 70, 100 tisíc, aby jsme měli prostě krásných 10, 15 fotek. Prostě na to tady ještě lidi nejsou připravený úplně. Když mluvíme o těch
wow fotkách, z kterých ty lidi padnou na zadek, tak já je začnu promítat, já si otevřu tvoje webové stránky a budu je pouštět jako podkres. A kdyby mě něco napadlo, jak uvidím ty fotografie, tak se tě na to hnedka zeptám. Jasně. Jinak vážení, jsme v živém přenosu a vy se můžete ptát, takže pokud vás cokoliv napadne ohledně beauty fotografie, retuší a tak dále, můžete se mi zeptat. Tak já jdu překliknout na ty tvoje stránky, ať v podstatě, ať čučí, ať vidí, co ty dokážeš, jo? Takže já už na to jdu klikat. Na to je to dostatečně wow. No, co jsem zjistil, tak ty fotografie, když takhle vysíláme, tak oni ztrácí. Takže jasně. Pokud by někoho z vás ty fotografie tak chytly, že by si je chtěli prohlídnout doma, tak webová adresa mi je Mia, pak anglicky fotovisage.com. Přesně tak. A můžete si ty stránky otevřít a můžete si brouzdat sami. Tak. A teďka to je přesně to, co jsi říkala. No, to je prostě detailní, perfektní retuš a šlo jenom vlastně o make-up. Nic jiného. Jakoby všichni srnou, jo, wow, krásná modelka, ale ta modelka je jakoby jenom podklad. To je stejně, když fotíš produkt a fotíš na tom pozadí, tak to pozadí tě taky vlastně nezajímá, moc zajímá tě ten produkt, tak v tuhle chvíli to, jako zní to vlastně trošku hnusně a drsně, ale v tuhle chvíli je ta modelka jenom ten podklad, ten nástroj té prezentace, no. Zatím jsme tady upřednostnili spíš tu tvoji retušerskou práci, ale ty si vlastně ty portréty líčíš? Většinu z nich, ne všechny, ale většinu z nich. Zrovna tuhle fotku jsem nelíčila já. Aha. Takhle dobře úplně nelíčím. Pak to fotíš? Pak to fotím. A pak to retušuješ. Jasně. Takže, když se podívám na tuhle fotografii, jak to je? Jak to je svícený? Dokážeš... trošku zaskočil. Mě popravdě zaskočí kdokoliv, kdo se mě zeptá, jak je tahle fotka svícená? Aha. Já vlastně vůbec nevím. Já se ti jako podívám a zhruba tuším, ale já vlastně skoro každý 2-3 měsíce měním svícení. Aha. A řeknu, tohle se vždycky směje moje kadeřnice, se kterou pravidelně fotíme. Protože já vždycky říkám, hele, nemáš tam ještě nějaký 2-3 fotky z minula? A řeknu, no to bylo hrozný svícení, já už teďko svítím úplně jinak. Ona se mi vždycky směje a pak říká, no já už se nemám ptát, že zase svítíš jinak. Říkám, jo. Takže jako pravděpodobně možná tohle bude nějaký octabox. Aha. Pravděpodobně tam bude odrazka ze spoda, že tam jako rovně pod obličejem někde. A to je asi všechno. Je i možný, že tam jsou ještě někde takový ty výflety po stranách. Pravděpodobně tady byly asi bílý, protože to je hodně jako světlonký. Ale já nevím, jestli tam není ještě odražený o zeď jedno světlo, jestli není odražený, ale je pravděpodobný, že ne, že to zůstalo. Já tohle fakt nevím. Já jak to měním a já hlavně i v průběhu toho focení to měním a střídám a občas vypínám některý světla, zase zapínám jiný. Takže teďko třeba jsem začala fotit s deštníkem a octaboxem a ten octabox občas vypínám, aby to bylo trošku ostřejší a jednou ho tam přidám, aby to bylo jemnější a celý prozářený. Takže si to střídám, ale podle mě základ tady těch fotek je odrazka. Prostě jo, protože to vidíš v tom té spodní části toho oka vlastně, ten odlesk. Tam jsem chtěl právě diváky nasměrovat, aby se mrkli na ty catchlighty a tam nahoře to vypadá na octabox a ze spoda to odrážíš. Používáš stříbro nebo bílou? Stříbrnou a teď jsem zjistila, bílá je na mě málo, hodně málo mi to prosvítí, ale používám fakt takovou úplně lesklou stříbrnou a teď se mi osvědčil ještě takovej zrcadlově lesklej papír. Jo. Oni prodávají vyloženě v papírnictvích, uspůsobený na to takovej velikenský bílej stříbrný papír, který je lesklej a ten to odráží ještě víc než odrazka, takže já ho občas pokládám na tu odrazku a to je pak wow. Jo, a to bych ti teda mohl ještě doporučit. Když nebyly prachy, tak jsem odrážel zateplovací folií. Taky taková stříbrná bejkárna a odráží to taky bezvadně. Ono funguje pěkně i zrcadlo. Ale je tam většinou těžký na to si s ním manipulovat. Já ho totiž hodně často přizvedávám, nakláním různým způsobem, takže tom znát. Co je zajímavé, tady se ty světelné vzory opakují, tady dokonce i ty černé stínky tady pod nosem jsou vidět, jak ti tam... A tam zrovna je odražený ještě o zať jedno světlo. Mrkneme na to, otevřeme to, doufám, šup. Nechce se jít.
Nechce se jí mržce otevřít, je to škoda. Já zkusím takhle. Aha. A když na to klikneš ještě na tu původní. Jdeme zpátky. Mm-hmm. A tady. Vidíš? Nějak nám odmítá službu. Já se podívám ještě pro jistotu, že jsme ve vysílání, aby nám nevypadl. Jo, jo, je to dobrý. Aha, to máš dotaz. Kachnička, ahoj, Kačko. Podle oka. Ahoj. Však podle oka. No ale to mě, ono to tam vždycky v tom oku vidět není. Někdy to je prostě z takového úhlu, že to světlo se tam neodrazí. Nebo že ta fotka je focená ze spoda, ta modelka má přivřený oči a já to nezjistím. Hmm. Někdy se tam neodrazí všechno. Teďka mě trošičku mrzí, že se nedá otevřít. Že to nemůžeme otevřít. Nevím, co a se stalo. Instagram, když otevřeš. Tam jsou ty fotky maličký. Já vím, no. To je pech. Pojďme teda koukat takhle. A já jsem totiž tady našel o trošičku dál fotografie, kde je právě vidět jiné svícení. A to je tahle. Mm-hmm. Jak to, že mi to jde teďka? Jo. A tadyhle máme ostřejší, mnohem ostřejší světlo. Tady je vidět definovaný jako ostrý stín. A zase to vrácení nahoru. Jo. Hele, ale tohle ostřejší je zase Octabox. Ale je sundaná ta přední blána a jsou tam vlastně dvě, takže tu druhou jsem tam nechala. Aha. Ale zbytek vnitřek je stříbrný, takže to trošku udělalo ostřejší a proto je to takhle. No. Pecka, a jak je velký ten Octabox? 65, 70. Jo, tak to je jak větší ten to Beauty Dish, vej? No. Zas není tak měkoučký světlo. Beauty Dish je ještě tvrdší než tohle. Já ho ráda používám, ale já jsem zjistila, že ono to potom někdy vytáhne věci, které úplně nechceš. Hlavně u modelek třeba tady nemají, třeba Kačka, ta má perfektní pleť, tam není úplně o čem se bavit, tady to prostě no problém. Ale některé modelky mají třeba rozšířenější pory nebo problematickou někdy na některých místech jako krupičku na pleti a tam prostě musíš měkkým svícením, jinak si v háji a uretušuješ se k smrti. Jak dlouho ti trvalo jí tady obarvit to oko, prosím tě? To je její. ale já vím, že ty to víš, ale víš, kolik se mě na to ptalo? Víš, že jsem to jako předělala schválně? Jo, ale no. Já jsem to nevěděl. Aha, ne, to ona má fakt heterochromy. Ona má fakt každý oko jiný. To mají husky, viď? Jo, Fani. Jo. Předomnat modelku k huskymu. No, tak to je roztomilej pes. Hele, pojďme teda dál. Ty tady máš jednu zajímavou tvář, kterou známe z... A tam mi nejde otevřít. A když to překlikáš šipkama na stranu? No, máš pravdu. Já, hele, tadyhle. Ta šla. Tady a... Víte. Jak se nám to tady... Já vím proč, protože jsem tyhle přidávala včera. Já jsem tam možná nenastavila ten... Že se nějak nenachroupali. Jo, ten rytmus těch webových stránek. Tady to je moje vina, zamlouvám. Já bych tady nerad zabředl do těch sáhodlouhých diskuzí, co retušovat, jasně. To ne. Ale tadyhle, když se podíváš na tu bradu, trčí ti tam. Mě tam úplně z ty oči sjíždí a říkám si, mio, tady jsi to odflákla, tady si nechala. To jsou ty little imperfections, který to dělají perfektní, jakoby pro mě. Prostě ve chvíli, kdy vyretušuješ jakýkoliv nedokonalosti, všechny věci, co tam jakoby trčej, tak jednak Hanka prostě tím, že je to veřejně známá osobnost, tak všichni ví, že tam ty pyhy má. Vyretušuješ to, je to jiný člověk. A u Hanky zrovna ta fotka nalevo, úplně si myslím, že by si vyretušoval pryč, tak je vlastně tak umělá, jakoby. Na můj vkus. Už tak je dost retušovaná, nebo ona není dost retušovaná, ale byla dobře nasvícená a zrovna ona jako jedna z mála, mně stačí prostě hodina na to, jak na hotovou fotku. U ní nemusím nic moc měnit, předělávat, nějak zdokonalovat a tak. Takže tam se to jako povedlo. A přijde mi, že kdybych ty dvě vymazala, tak by už byla jak vyrendrovaná v počítači. Že už je tak jakoby perfektně dokonala. Možná tady by to asi nevadilo tolik na pravo jako na tý nalevo. No. Máš pravdu. Tady když se koukneme na tu napravo. Nekoukneme. Tak když se takhle z dálky koukneme, tak tady je hrozně zajímavý stín nad tím horním rtem. Aha, protože to, jak ona se začala smát, tak se jí vlastně nakrčil ten její, ona tam má tu prohlubeň, to vidíš na těch ostatních fotkách. Jo. Takže ona, jak se začala smát, tak ten rt se trošku ohnul a ono to tam udělalo. A já vždycky, když jako
dávám pryč některý stíny, tak já musím občas se vracet zpátky, a nebo je tam vracet, protože zjistím, že se mi dala pryč moc. Že bez těch stínů tam není to ten divný. Tvar. Hele, a to je právě ta odrazka ze spoda, vytvořila tenhle ten stín. Paráda. A tohle je ten výsek, tady ten jazyček, no, o kterém jsi mluvila. Takže prodáváme v tuhle chvíli rtěnku. Rtěnku, přesně tak. A nebo to může být reklama na zuby. Aha. Dentální kliniky. Nechávají si takhle dělat fotky dentální kliniky, které jsou zaměřené buď na rovnátka, nebo na estetickou ortodonci, nebo estetickou úpravu zubu. To znamená fazetky a takovéhle věci. Já už jsem to teda čet, jo, ale tam se tě, aby to padlo do éteru. Jak dlouho retušuješ jednou? Já ti, hele, přednost těch retuší, jo, tvejich. Některý ty retuše vypadají tak jako rozpatlaně, voskově, gumově. Aha. Tohle vypadá naprosto přirozeně. Mi neříkej, že to muselo trvat nějak strašně dlouho. No. Paradoxně, čím větší detail, tím delší retuš. Třeba ty rty samotný mi trvaly fakt 6 hodin. 6 hodin, já se na to vrátím. Sedíš 6 hodin jenom na rtech a předěláváš. Protože vlastně čím větší detail, tím víc v úzovkách takového jako bordelu tam vyleze. Takže řešíš každý jeden por. A já vlastně vždycky říkám holkám, že když mám tam třeba celý ten obličej, tak si to přiblížím prostě třeba jenom na jedno to oko přes celou obrazovku a jedu po takhle malých detailech. Někdy to je na škodu, protože obzvlášť ten, kdo začíná, nesmí jet tady v těch detailech, protože jinak je to předetušovaný raz dva. Taky to mám tak, že mám rozdělenou obrazovku vlastně na dva díly a jedno je detail, jedna je celá ta fotka, abych kontrolovala, jestli už to není jakoby zbytečně moc. Ale jako zabere mi jedna fotka v průměru 3 až 6 hodin. Když se něco pokazí, to znamená, já pokazím make-up, nebo mi vizážistka pokazí make-up, nebo se rozfoukají blbě vlasy, tak jsem na retuši kolem 6 až 8 hodin. A když potřebuju vyretušovat vlasy, aby byly úplně do perfektna a šlo by vyloženě o reklamu na vlasy, tak jsem na 20 hodinách jak nic. Do prčiste. A ještě jako vždycky se snažím těm holkám říct, že i když mi ta fotka trvá 6 hodin nebo 6 až 8, tak to neznamená, že mám za jeden den hotovo. Protože nemůžeš u toho sedět 8 hodin v kuse, protože jsi slepej a nevidíš ani prd. Takže většinou se to rozdělí tak, že 4 hodiny sedím jeden den, 4 hodiny druhý den a třetí den kontroluju. Jestli to je v pořádku, jestli jsem něco nepřehnala, jestli to opravdu ty barvy nebo nepřehlídá. Taková ta slepota pracovní, že už nevidíš ty detaily, že už to prostě přehnala a už nevidíš to, co tam je jako úplně do očí bijícího. Jo, takže ten třetí den ta kontrola probíhá jak? Znova otevřu tu fotku. A když zjistím, že tam je něco, třeba u té Hanky jsem zrovna na té jedné fotce, co jsem jí poslala. A jak jsem to poslala, viděla jsem to v maličkým náhledu, říkám, já tam mám takovej chuchel vlasů, který tam nesedí a úplně tam trčel, prostě byl světlonkej. Tak to potom jdu a buď to dám pryč a mám vlastně v vozovkách za 10-15 minut hotovo, pokud jsem to fakt nepřehnala. A když jsem to přehnala, tak začnu znova. Zeptám se tě, tadyhle na té fotografii, když se podíváš na to pozadí, tak v podstatě tady lítají ty vlásky. Ty neretušuješ tyhle ty, jak to říct, ty pramínky vlasů, které takhle ulítávají? Ty, když je retušuješ, tak většinou, jak to říct, když je vyretušuješ z toho boku, tak ti zůstaly na obličeji a nedává to smysl. Aha. Je to prostě příliš perfektní. To je ta nejtěžší vlastně retuš. Ty věci, které tam překáže, musíš vyretušovat tak, aby překážely, ale esteticky. Protože když tam zůstanou... nebo když je dáš všechny pryč, tak nemáš šanci, aby to zůstalo uvěřitelný. Prostě nemáš šanci dát pryč všechny, že? Musela bych dát ty vlasy z boku, z levý strany, z pravý strany nahoře, tím pádem už tam má divnej, jakoby takovou hrču prostě z vlasů a přes obličej zůstaly stejně. Takže to nedává smysl a je vidět, že to je vyretušovaný. Takže tam hledáš ten balanc. Jo. Musíš docílit toho balancu. A proto to trvá tak dlouho, protože někdy se prostě musíš vrátit o pár kroků zpátky. Že zjistí, že už to bylo moc, nebo že tenhle vlas tam ještě patřil vlastně. Psal jsem to do upoutávky. Já jsem to někde vyčet o tobě, že ty ses to naučila sama z nějakých YouTube kanálů, videí. Jak prosím tě ses to učila? Máš nějaký konkrétní kanál, který ti pomohl? Já se směju, protože já přesně vím, kam tím míříš.
Na to není jeden kanál. Kdyby byl, tak jsme všichni perfektní retušéři. Mně to prostě trvalo 9 let a hledání a těžký práce a metoda pokus omyl, protože všechny ty videa jsou vlastně super. Tam jde spíš o to najít si ten balanc, co ti z toho vyhovuje nejlíp a co ti funguje, co ti nefunguje. To, co ti funguje, použít, uvést do praxe a snažit se to zdokonalit. To, co ti nefunguje, buď pozapomenout, anebo se k tomu vrátit později, až už máš trošku nějaký skills. No. To znamená, ty se naučíš, nebo jsi se naučila nějaký techniky, jako je třeba Dogen Burn. No to mi ale to je, ty brďo. To je technika, kterou jsem se vlastně naučila až jako poslední, protože asi jako každý jiný jsem se to snažila trošku ojebat. Jo? A chtěla jsem si tu práci ulehčit a říkala jsem si, že prostě nebudu retušovat tolik hodin a že by to mělo jít zvládnout za půl hodiny, maximálně hodinu, že tomu dám. Takže jsem si říkala, že Frequency Separation bude na to skvělá. A pak zjistí, že ti lidi ti říkají, no tak už je to jako předetušovaný, už je to moc, moc voskový. Takže jsem se postupně časem dostala k tomu Dodge and Burn, ale Dodge and Burn stejně nezachrání color grading a tady ty věci. Takže ty se musíš naučit i ty další jiné věci a jak si vytahovat, já to nemůžu říct v češtině, highlights. Nejsvětlejší části fotky. Nejsvětlejší části fotky, přesně tak. Takže musíš si stejně s tím jako umět pohrát a přidat kontrasty, aby ti to nedalo moc tmy zas, no prostě. Co píše Tomáš? Tomáš nějaký smajlíky, ale ti naložil na tu retuš. Trošku. Ale ty taky minule na Clubhouse. Prosím tě, my se tady jen tak popichujeme, to není nějak vezdím. I když jsem, co jsem ti to řekl, jsem měl pocit, že mi tady šlehne v přímém přenosu. No něco? To bylo s těma pyhama, ne? Že má takový dvě hnusný pyhy na bradě, jo. A já ty dvě pyhy na bradě. Já jsem se nevšiml, že mi už tam taky má nějaký. No. Frequency separation forever. Ano, Tomáš má for life ještě k tomu. Prosím tě, jenom pro ty, co nejsou v obraze, vysvětlíme, co frekvenční separace je, aby věděli. Dobře, když to řeknu hodně zjednodušeně, netechnicky, neodborně, doufám, že mě za to půl lidí neokamenuje, vlastně oddělím barvy a texturu pleti. To znamená, že já můžu smíchat barvy, ale textura pleti zůstane zachovaná. Proto to občas působí jako převoskované figuríny, protože vlastně je to najednou takový celý divně jednolitý, pokud se to přežene. A pro mě, i to, co já vím tak nějak z minulosti, prostě Frequency Separation nebyla určená primárně na celoretuš obličeje. Bylo to na lokální jakoby místa, kde ty už si vlastně nemůžeš s ničím jiným pomoct a nevíš si rady, tak to vyřešíš Frequency Separation. Já ji vlastně furt používám, ale tak jemně a tak lehonce, aby to nějak nezasahovalo, i tak už někde bych ji jako zas vynechala, už bych to zas udělala jinak. Zrovna tu, co jsi ukazoval, ten hodně velký detail tam. Z těch prvních fotek, tak tam už bych to udělala zase úplně jinak, ale ušetří se tím čas na takový ty hodně droboučký detaily, kdy už bys se jako zbláznil a chtěl bys to fakt mít hotový ve velkým třeba tisku, kde by to bylo vidět, tak frekvenční separací s tím si docela jako pomůžeš, ušetříš si třeba půl hodinu práce. Ale není to pro mě primárně vlastně na celý obličej. Je to super, když chceš vyměnit někde texturu kůže, kde jsou třeba hodně široký pory a chceš to vyměnit, tak si tím pomůžeš, protože to v Dodge and Burnem neuděláš. Když to srovnáme s Dodge and Burn, tak v čem je to jiný? Dodge and Burn. Protože, pardon, já do toho ještě skočím. Já vím, že Dodge and Burn vlastně zesvětlování světlých částí a stmavování tmavých částí, vlastně modelace. Přesně tak. Tak se používá na tý mikroúrovni a pak se taky na té úrovni těch pórů, ale většina lidí to zná právě na plošným, já nevím, tady ty líce, nos a tak. A ty vlastně teďka mluvíš o té pidi úrovni, viď, kdy koriguješ a už tě nechám mluvit. Já ještě bych se vrátila k tomu Dodge and Burn, protože já, když jsem začínala retušovat, jsem se snažila nějak retušovat, tak mi bylo vysvětleno, že když se ta pleť rozdělí, tak něco je jenom barva a něco je jenom stín. Nebo ta textura. A i když dáš pryč třeba kruhy pod očima, zůstane ti barva. Tu ty pak musíš vyřešit tak jako tak, i když máš Dodge and Burn a vyřešíš si stín jakoby pod okem, tak stejně, nebo ve vrásce, tak stejně ti zůstává třeba barva jiná tý kůže. Protože občas ty kruhy pod očima bývají na zelenalý, na fialovělý, na modralý.
tak to ty musíš taky eliminovat. Takže ty vlastně vyřešíš tu modelaci té pleti, jestli je plochá, nebo jestli má nějaký stíny výrazný, nebo chceš jí kontrastní, nebo naopak jemnější. U starších žen třeba se to používá, aby měly jemnější vrásky. U té frekvenční separace je dáš všechny pryč. To je prostě problém. A u toho dočenben, když jdeš v malinkým detailu, prostě nedá se tyhle dvě techniky jakoby nahradit úplně. Obejdeš se relativně bez frekvenční separace, ale pro mě dobrá retuš není jenom frekvenční separace. To se neobejde bez toho dočenburn. A i když vyřešíš dočenburn, neřeší ti to tu barvu té pleti, jestli je v pořádku. Mně právě přijde, že hlavně když se podíváš na tu fotku barevnou, tak někdy ta fotka vlastně ti neukazuje, kde ten stín je. Proto dočenburn pro mě primárně se dělá v černobílý variantě, protože ten stín může být větší, ale je jiná barva, takže ty ten stín nevidíš. Prostě ten odstín té kůže na tom místě je jiný, takže ty nevidíš stín. A potom ale, když uděláš sjednocenou barvu pleti, tak ti ten stín vyleze znova. Takže proto to dělám v té černobílé variantě, kdy opravdu vidíš jenom světlo a stín. A proto spousta fotografů z mýho pohledu radši dělá černobílé fotky, protože to je jednodušší. Ty si ubereš color grading, to sjednocení těch barev, si ubereš práci, takže vlastně řešíš jenom stíny světla a uděláš to a vidíš to hlavně hned. A je to větší umění, když to je černobílý. Všechno, co černobílý, je vlastně umělecký. To říká každý. Že ta fotka stojí za nic, dej to do černobíla, ona voda jako minimálně bude umělecká. Ty teda používáš nějakou vodící černobílou vrstvu. Přesně tak. A tu máš nějak vyhozenou nad těma vrstvama, aby si viděla. Je to jenom na náhled a ty tu barvu dáš, nebo vlastně to černobílý dáš pryč. Občas ji používám, když tu fotku chci i v černobílý variantě, i v barevné variantě, tak si to tam nechám a potom si jenom dotuním, aby byla prostě pořádně třeba kontrastní, aby to bylo o dost jiný než ta barevná varianta. Máme tady opět Toma. Mia může začat robiť YouTube. Alebo tutoriály. Alebo na beauty retouch. Všecko na jednom místě. Na to musí být čas. Já prostě, i kdybych tohle chtěla dělat, tak jako, jestli říkám hlavně, co by mě v tu chvíli živilo, víš? Musel by mě ten YouTube kanál živit, tak abych tohle mohla jako dělat. Jedna věc je, že by mě to možná i bavilo. Otázka, jak dlouho. Já prostě potřebuju kontakt s lidma. Vyloženě potřebuju robit. Je blb než to má. Potřebuju dělat vyloženě něco kreativního a nějak se jako realizovat. Protože ne vždycky sice mám kreativní období, ale někdy to kreativní období vyloženě přijde a nutí mě to zavřít se v ateliéru s někým a blbnout a dělat si, co mě jakoby napadne. Neříkám, že to vždycky dopadne 100% perfektně, ale prostě sem tam to potřebuju a sem tam se zase potřebuju jako trochu izolovat od lidí a mít ten čas a prostor nějak utřídit si ty myšlenky, co vlastně teda chci dělat a kam, jako jakým směrem se chci vydat. Že někdy to prostě tě to táhne i tím, jak jsme zase opět zpátky v malém českém rybníčku nebo československém, tak mě to jako nutí dělat občas taky lehce jako kýčovitý věci, které v zahraničí prostě nikoho nezajímají a už se to nedělá a nevypadá to jakoby světově. Takže i tohle musíš prostě mít nakoukaný a sledovat nějaký inspirace. Jinak se prostě zavřeš doma a nemůžu dělat nic. Takže i kdybych v uvozovkách mohla dělat YouTube kanály nebo nějaký školení, tak stejně tak já se musím posouvat, protože jinak ty školení budou zastaralý a bude to nuda. Takže to není tak, že se z tohle to naučila. Pořád, jo, naučila? A pořád se vyvím. A pořád už se učíš. To je proces, to je podle mě celoživotní proces. Pokud chceš být někde jako na nějakém topu, tak nemůžeš skončit na jednom levelu, protože dřív nebo později ještě někdo předběhne. A nebo se ty trendy se hlavně posouvá i vyvíjí, takže ty se musíš posouvat s nima. Stejně tak, jako to vypadá, že prostě přijde období, kdy se moc retušovat nebude. Tak ty se s tím musíš taky umět poprat, no. Myslíš, že to přijde, že bude nějak tak dokonalý software, který... To si nemyslím, ale myslím si, že to bude boom ve stylu, teď chceme ukázat, jaká je realita. Jo, takhle. Takže chlupatý podpaždí. No, to už tady jako je vlastně, ale budou chtít ukázat tu nedokonalou pleť s tím akné a tak. Pořád si myslím, že to bude mít určitý pravidla. Nemůžeš si vzít totálně jako
popupínkovanou modelku a říct, tak tohle je realita a ukázat vám, jak je to krásný, tohle úplně značky nebudou chtít, ale budou chtít méně té retuše třeba. Budou chtít, aby to bylo víc reálnější, víc uvěřitelný, víc nedokonalostí. Protože ty lidi potom, neříkám, že to bude furt, myslím si, že furt retušéři budou mít dost práce, furt beauty fotka bude chtít být jakoby dost perfektní, ale míň asi možná, než třeba je to teď v tuhle chvíli. Jo. Míří to tím stylem, tím směrem. Je pravda, že i modelky, modeling se v čase vyvíjejí, viď? Že byly takové... Teď už taky chceš víc plus size modelky někde vidět, že jo? Neříkám, že to jde jenom do toho extrému, že chceš jenom plus size a ty hubený už nemají co dělat, ale je to vlastně víc různorodej ten trh jako takovej. Takže si myslím, že i tohle, protože zahraničí už to takhle je, že po tobě chtějí vyloženě v uvozovkách skoro neretušovaný fotky, jenom je jako lehce poladit, ale žádná těžká retuš. Tak ještě, že umíš i fotit, viď, k tomu. Učím se. Spoustu věcí jsem z začátku zachraňovala retuší, teď se snažím, aby to vypadalo pěkně už, než to jde na retuš. Už na začátku. Kdyby jsme dali vedle sebe syrovou fotku a hotovou fotku? Dělám to. Děláš to, jo? Dělám to na Instagramu, mám tam některé fotky před a po. Já to schválně otevřu. No. Zatím. Doufám, že ty modelky budou nadšený. Ne, já si dělám legraci, oni ví, že to tam je. Takže můžu to tam prknout. Jasně, určitě. Tak já jdu na IG. Já myslím, že tady ti to promiň, proklikne rovnou ke mně. To by mě zajímalo, jak velký je ten rozdíl těch 6 hodin práce. Uvidíš to na těch fotkách, já ti posunu ještě. Hele, jeď nahoru. Ještě tady uvidíš před a po a tady taky. Tady taky. Někde jsou i videjka, že ti to proklikne na takový krátký jako předsvakávací před a po video. Mám to i v highlights. Ve výběrech mám videjka. Tak. A pojďme. Jo, jo, jo. A už to vidíte. Pic, 6 hodin, pic. Pic. Zrovna tohle bylo asi tak 4,5. Ona tohle se líčá Natálka sama. Jo, jo. A teda ona fakt umí a nebylo potřeba nic moc extra, ale spíš je to takové vylepšení. Dokreslit chloupky do obočí, sjednotit tu pleť, odstranit nedokonalosti jemný, takový ty nehezký stíny některý, který se tam vytvoří. Je, promiň, já to tam a... Máme tam obličeje. Tak, teďka. Tak to vidíte, já jsem si říkal, kurňa, tady si něco zapomněla a vidíš, já mám poplivaný ten display. Monitor. Zrovna z Naty jsme ukazovali... aby lidi, protože ono jí sleduje dost lidí, ona je spíš takový Instagramer, bloger, dejme tomu, tak ukazuje takovou tu rádoby realitu hodně. A aby si lidi nedělali hlavu z toho, že všechno, co vidí, je perfektní, že to perfektní v reálu není. Ale zrovna tohle je jedna z mále takových hodně hezkých, jemných retuší. Tohle není nic extrémního. Na tohle jsem se moc nenadřela. Jsou tam někde horší fotky a to bych zrovna ukázala jednu. A tady vlastně koukám, jak jsme mluvili o těch vláscích na tom pozadí, tak tady jsou, vidíš, hezky učesaný. Ale i tak jsem tam nechala, aby tam byl jemný jako... Takový chmíříčko. Ale je pravda, že tady ty vlasy nejsou tak vidět, ale když se všimneš na těch ostatních, tak tam jsou takový jemný drobotínky, úplně šílený. Pojedeš dolů, tak je tam modelka se zelenou rtěnkou a budeš vědět, že seš tam. Tak, jdeme tady, na... tohle. Jo. A ještě, když to jenom to rozklikně, nech to tam ještě. Protože všichni se mě ptali, jak jsi přišla na to, jakože zelenou rtěnku a zelený stín. Jako, normálně by mi to nenapadlo tu tý modelce nalíčit. Jo. Ale je to jedna z posledních fotek. Modelce jsem postříkala celý vlasy, celý v obličeji, aby tam tekla voda. Takže začala stejkat make-up, protože jsem si ho nepřipravila na to, aby byl voděodolnej. Začala stejkat make-up, začala si tam patlat rukou kolem pusy, takže jsem si rozmatlala rtěnku. A když jsem přišla domů, jak jsem zjistila, že to prostě nesedí. Celý to líčení mi prostě sedělo v reálu, ale na té fotce to nebylo to ono. Nebylo to wow. Yeah. No a já, když jsem chtěla opravit tu rtěnku, která byla rozpatlaná, tak já to občas dělám tak, že si nastavím nějakou jinou kontrastní barvu, abych viděla, kde jsem ji namalovala, kde ne v té retuši. No a když jsem to dělala, tak jsem dělala kontrastně zelenou. A když jsem to začala upravovat, jsem říkala, ta zelená tam vypadá docela dobře. Abych chtěla vidět, jak vypadají zelený stíny. A už to nechala. A to je ten výsledek, když se pak pojáš na to před a po, tak to je... Jo, no, jo. Tam tak jdeme na to, jo. Šipkama, no. Vážení, připravte se, jdeme. No. Prostě nic moc, jakoby fotka v barvi nuda. Na konci je ještě úplně neretušovaná ta. Tak. Prostě, víš, jako...
nesadneš si z toho na zadek, no. Takže jsem říkala, tak co teď si jako s tím, no. A upravený to vypadalo už relativně dobře, ale ty barvy tomu najednou dodali takový to jako, tohle se normálně nevidí, tohle normálně nedělá. Mm-hmm. Tak hele, my jsme to nakousli, když jsme se tady posadili, ještě než jsme začali vysílat. A to jsou, to nás zajímá, ceníky. No. Jsme totiž hrozně na prachy tady. Hele, ty máš, a to jsem se teda divil, jako jedna z mála fotografek, máš ceníky veřejný? No, protože to má být ze zákona. Ty jsi mě opravila, to je... poučila, a to já jsem fakt nevěděl, že to no. musí být, že doopravdy zákon káže, že... Máš mít ceník veřejně, protože někde o klamání zákazníka. Potřebuješ mít ty věci venku. Tady už se nevidíme. Tak doufám, že jsme to napravili. Uspokojili. Já jsem si tady všimnul pozdě, no, ale k těm ceníkům. Ty teda říkáš, že se řídíš zákonem, stejně tak jako náš. Je to jako jedna z věcí, protože vlastně, když to máš veřejně, tak tě v uvozovkách nemůže nikdo napadnout z toho, že nemáš ceník veřejně. Ale z mýho hlediska to bylo jenom čistě praktická záležitost, protože se tím vyselektují lidi, kteří tě v uvozovkách jako otravují s tím, kolik to stojí a pak už ti v životě neodepíšou, protože vlastně je to pro ně třeba moc drahý. Takže je to taková přirozená selekce, výběr těch lidí, který se mi vůbec ozvou, a většina, který se mi ozve, tak už ty fotky chce, ví, za kolik to bude a ví, kolik fotek chce. Pak už je jednodušší se s tím člověkem domluvat, protože potom už do zprávy pošlu jenom, jak to funguje a jaký jsou podmínky spolupráce. Hezky. A na to, když mi nekývnou, tak už se ani nedomluváme na termín. Takže první já vlastně vyselektuju tím, že mám veřejně ceník to, kdo se mi ozve. Když se mi ozve, tak je selektuju tím, co jim pošlu jako první dvě fotky. A pak už vlastně domů máme termín, ale už není problém zajímat se, kolik bude fotek, jaká bude cena, kolik stojí stylista, pokud budou mít vizážistku, kolik to bude stát, a takovýhle jako zbytečný kecávačky, dejme tomu. To je hodně chytrý. Já to teda, já to dělám taky tak, protože to šetří strašně moc času. A i peněz. Čas jsou peníze. Čas jsou peníze. A ono jako ještě ve chvíli, kdy strašně nerad polemizuješ nad cenou a vyjednáváš a tak, tak tohle je takový krásný filtr, kdy fakt se k tobě na telefon nebo do mailu dostanou pouze ty, kteří už tu cenu akceptujou. Já hlavně ráda říkám, že nejsem tržiště na to, abych byla na smlouvání. Já dokážu debatovat o ceně, pokud je to velký klient a má to dost fotek. A i tak mě velmi, jakoby, jak to říct, uráží vlastně, když ten člověk je schopný jako určit moji cenu. Jakože jako na základě čeho ty seš, jakože, jak bych ti řekla, tvoje fotka má stát tolik a to by ti mělo stačit. Jako na základě čeho já to soudím. Jakože já žiju v tvý kůži, v tvý domácnosti, vím, jaký máš výdaje, vím, co je potřeba pro to, aby jsi žil spokojený život, nebo jaký máš cíle a vize do budoucnosti. Jakože mě to vlastně v uvozovkách jako až trošku pobuřuje v určitých chvílích života. Pojďme už do těch reálných čísel, jo? A doufám, že to nevadí, ne, protože vůbec. Stejně si to každý může načíst. Proto tam je. ty tam máš nějaký balíček úplně? Mám balíčky dvou fotek, to je nejmín, protože spousta lidí mi řekne, já potřebuji jenom jednu fotku. Jo. Pro jednu fotku se mi nevyplatí ani do Prahy. Na občanku. No, já totiž teď v tuhle chvíli nebydlím v Praze, bydlím kousíček za Prahou. Aha. Bydlíme u Brandýsa nad Labem kousek, takže 40 minut zhruba do Prahy, do centra, a platím ateliér, že jo? Takže já se jako nemůžu dojet pro jednu fotku za 2000. A ty máš ateliér v Praze? V Praze. Aha, aha, vidíš to. A to je teda jedna foto, a to je přesně... Já mám dvě fotky. Já tam mám jednu fotku, balíček, taky pidi. A chtěl jsem to kdysi nabízet, když jsem neměl svůj ateliér. A to se mi vůbec nevyplatilo. Když nemáš ateliér svůj vlastní, kde by si prostě měla svoje zázemí, tak to nejde tyhle typy balíčky. To já i mám a i tak se mi to nevyplatí. Protože prostě, jak to říct, i kdybych dávala fotku za 3000, což je celkem dost na jednu fotku pro normálního koncového klienta, na to, aby šel jako na business fotku, tak 3000 je dost, mně se to nevyplatí. Já prostě, když spočítám, kolik toho času s tím člověkem strávím, tak já, když ho líčím a češu, tak minimálně hodinu s tím člověkem tak jako tak strávím, plus další hodinu focením, a stejně těch fotek nafotíme víc. A z mý zkušenosti jeden člověk, jedinej ze všech, zůstal opravdu u jedné fotky.
nikdo jiný nezůstane u jedný nebo dvou fotek. Ty lidi, i když si vyberou balíček po dvou fotkách, stejně většinou mi píšou, mohla bys mi tam ty fotky nechat na později, nebo hele, já si stejně těch fotek vezmu víc. Takže pro mě opravdu jedna fotka je ztráta času. Paradoxně možná i dvě, ale furt se snažím jako trochu víc vstříc těm lidem a na druhou stranu aspoň to mám rychle jakoby odfajfknutý, že to jako upravím, odevzám a mám hotovo. Uh-huh. A tvůj nejprodávanější balíček? Jsou dvě fotky, ale nezůstane u nich skoro nikdo. Aha. Takže dejme tomu, stejně skončím u toho balíčku mini, což jsou tři fotky a to stojí 8 tisíc s líčením, s česáním. Yeah, to je tak krásný. Nebo takhle, s líčením, s česáním, ono takhle, když si to promítne. Ten balíček je malej. Ta cena je nízká. Já, jako i když to nevypadá a spousta lidí řekne, že jsem prostě drahá na český poměry, tak ten balíček je pořád pod cenou. Pokud spočítám svoji hodinovku, tak... Teďka jsem to chtěla říct, jo. Pojďme to maličko rozebrat. Líčení, česání, jak dlouho? Hele, já to začnu ještě jinak. Já vyrazím z domova a musím zařídit, že mám dítě a někdo ho musí hlídat. Takže babysitter? V tuhle chvíli je to můj manžel, takže v tu chvíli můj manžel nepracuje. Jo. Takže on je omezený jakoby časem, že nesmí pracovat. V tuhle chvíli třeba, když jsem tady, tak můj manžel hlídá, za chvilku jde uspávat. Takže můj manžel v tuhle chvíli nemůže pracovat a nemohl celý den, když jsem byla dneska pryč. Mm-hmm. Takže bez práce a ten příjem musím nahradit já. To nemusí být starost těch lidí, ale moje jo. Pak tam je ta cesta do té Prahy, to je 40 minut, 40 minut zpátky, dejme tomu, že jsme na nějaký zhruba hodině a půl. Plus já přijdu do ateliéru, musím se připravit, ten člověk přijde a jdeme líčit hodina další. Pak s tím člověkem strávím nějaký čas, ten člověk třeba se potřebuje vypovídat, potřebuje být víc v pohodě. Takže můj čas, který strávím v ateliéru i s líčením, je zhruba 3 hodiny. A potom přijdu domů, musím ty fotky vyselektovat, poslat jim náhledy. To taky není na 10 minut, takže ty jenom, už jenom selektuješ třeba 400-500 fotek, vybíráš to, co se jim bude líbit a jdeš jim vytvořit náhledy, pak jedeš poslat to v e-mailové komunikaci, máš minimálně další hodinu, hodinu a půl prostě práce. A potom si ten člověk vybere dvě fotky, krát třeba 6 hodin, máš další 12 hodin práce. Takže dejme tomu, vejdeš se třeba se vším všudy do 20 hodin. Takže ty ten objem musíš vynásobit prostě, nebo vydělit vlastně těma 20 hodinama. No. Takže 20 děleno 8. Obráceně 8 děleno 20. Tak. Já jsem špatná na matiku. Já jsem fotograf, nejsem matikář. Takže 8 tisíc děleno 20 hodinama, 400 na hodinu. Hmm. Ale nemáš v tom materiál, nemáš v tom ateliér. Dáně, sociální, zdravotní. Přesně tak. Takže vidíš to, ale ty jsi hezky vypočítala, nebo takhle, že jsi to hezky spočítala. ale proto říkám, to se ti vyplatí v počtu třech fotek, ale ty ten čas máš skoro stejně, pokud máš ty fotky dvě a pokud máš tu fotku jednu, se ti odečte jenom čas za tu fotku, ale ten zbytek a materiál na make-up a takovéhle věci to ti zůstává stejný, náklady na ateliér. Mluvili jsme o tom, že nezůstává ten klient v podstatě u toho objemu fotek, za kterým přijede. Je to pravda, no. A já teda se přiznám taky, že se tomu klientovi snažím vždycky nabídnout víc fotek, než v podstatě chce, aby si mohl vybrat těch fotek víc a tudíž mě nechal utržit víc. Mm-hmm. A je to záměr, dělám to tak záměrně, protože když toho klienta už mám v ateliéru, tak samozřejmě chci, aby utržel co nejvíc. Mm-hmm. Děláš taky tak, viď? Ono je to dobrý jako marketingově promyšlený, dejme tomu. Když jsme se o tom bavili vlastně poprvé, tak jsem ti akorát neřekla jednu věc, že já hrozně nerada někomu dělám třeba 10 fotek. Uh-huh. Já to bytostně nesnáším, protože vlastně na toho člověka koukám skoro celý měsíc. A já mnohem radši jsem, když člověk přijde každýho půl roku nebo každýho čtvrt roku na 2-3 fotky, než když bude chtít jednou za rok 12 fotek, protože jednak ten člověk čeká dlouho na ty fotky, protože jich je hrozně moc. A ten den nemáš tolik nápadů, když se nepovede nálada toho člověka nebo moje, tak ty fotky nejsou až takový jakoby úplně třeba topový. Takže pro mě ideální jakoby počet fotek, co si ten člověk dokoupí, je, když si přijde na dvě fotky, tak si dokoupí další 2-3 a tím to pro mě skončí. Jako já jsem ochotná jich udělat samozřejmě víc, ale většinou vidím, že ten člověk si třeba už vybírá, že si nemůže vybrat ze stejného jakoby tématu a stejná póza, dejme tomu, ale jinak tam má trošku hlavu nebo kouká jiným směrem, nebo tady mu vlastně lítají trošku jinak a vybere si obě fotky. Hmm.
jako je to fajn, já si taky občas nevím jako rady. Ale na druhou stranu je pro mě potřeba, i když ten člověk jde na opravdu jenom dvě fotky, vyfotit alespoň tři série různých, protože ten člověk, třeba ta jedna se mu nemusí úplně líbit, nebo zjistí, že to pozadí se mu úplně nezdá, nebo že ten make-up není úplně to, co by chtěl, nebo že zrovna nedokázal tam narazit ten výraz, co by chtěl. Takže je to jako, na jednu stranu je to v uvozovkách trošku vypočítavý marketingově, protože ten člověk utratí víc. Na druhou stranu já se tím chráním, protože jsem pojištěná, že opravdu ten člověk odejde spokojený a bude mít z čeho vybírat. Já jsem dneska fotil v pražský plynárenský s předsedou představenstva. Dali mi 10 minut na 4 rozdílné fotky. To je taky challenge, dobrá. Nakonec jsme měli minut 5. Byl to strašný fofr a ještě nám tam do toho kecal někdo za zády. Tak ale... máš variant? Nakonec mám 3 tři varianty, ale věřím, že od jedné varianty jsou vždycky schopný vybrat si dvě fotky. To je super. Ale bylo to takový, že jsem tam měl jeho... PR nějakého človíčka, s kterým jsme naplánovali přesně ty obrazy. Mm-hmm. Předfotili jsme si je a měli jsme na to půl hodinky a pak, když dorazil vlastně ten... Už model, máš připraveno, jakoby. Tak už jelo jenom... To je pro mě hrozně potřeba tady u těch známých osobností nebo vytížených, kde máš fakt krátkou chvíli, tak ty musí být připravený před tím. Už na tom místě vědět to světlo, odkud jde a kde si to připravíš, no. Tady je perfektní, my jsme fotili po třetí a už tam úplně znáš odpadlo. Znáš ty místa. On už přišel, už se chechtá a on už zná jo, tebe. Z toho člověka. No. A to, to první nám trvalo mnohem díl a bylo to takový z jeho rozpačitý strany nedůvěřivý a teďka už úplná pohoda. Vtipkování. Já, poslední věc, kterou bych se chtěl zeptat, je učení. Protože ateliér v továrně škola, tak jsem to samozřejmě nakous. A to, co jsme tady probírali, bylo velmi zajímavé. Protože v podstatě jsme se dobrali k tomu, že to, co umíš, tak abys to dokázal někomu předat, tak to není na jeden kurz. Nebo respektive ne, na jednodenní. Jednodenní kurz. Souhlasnou. Ale že by to bylo prostě na dlouhý běh. Tak ono i já jsem se učila 9 let, že jo, tak kdyby to bylo na jednodenní kurz a všichni to chtěli umět jako za jeden den a zvládli to umět za jeden den, tak jsme všichni perfektní retušéři. Máme dotaz. Máme dotaz od Vojtek. Já to mám daleko a blbě vidím. A já blbě taky vidím. Ahoj, máš dost klientů na celý měsíc, aby si měla na živobytě. Ty máš kolegou ze Slovenska hodně. Já to ani ještě... to nevím. Ještě jednou to přečtem. Ahoj, máš dost klientů na celý měsíc, aby si měla na živobytí? Jo. Hezky. Jo. Už jsem si to postavila tak, že ano. Jo. To znamená, ty víš, kolik by si měla přinést do ty rodinný pokladny a v měsíčně ti to tak nějak vychází. Když to řeknu hodně neomaleně, když mě přijde 10 klientů na 3 fotky měsíčně, mám 80 tisíc. To by mělo zbýt. Proč neomaleně? Ne, protože to zní tak jako dost, jak to říct, dost drsně. Samozřejmě, teďko v rámci korony to bylo dost náročné na to, aby jsme měli vůbec jednoho klienta jako měsíčně. No, pro všechny fotografy. A vlastně jsi mohl fotit jenom jako business klienty, takže to je dost těžký, když business klienti neměli na to, aniž by, aby jako udrželi svůj business na to, aby si jako nechávali dělat firemní focení. Takže to bylo opravdu náročné, ale... za normální situace, proč to neříct? Normálně jsem schopná si vydělat 100-150 tisíc měsíčně, pokud se opravdu daří. A pak jsou měsíce, které jsou plonkový a nevydělám si vlastně ani 20. Takže je to i o tom umět hospodařit s tím příjmem jako takovým a umět si to tak nějak rozložit, aby ti opravdu zbylo i na ty měsíce, kdy fakt není. A pak jsou měsíce, které jsou opravdu jako dobrý, a přijde ti prostě klient, který ti zaplatí 50-70 tisíc a do toho ti přijdou ještě ty ostatní obyčejní klienti. Ale, co musím říct, i když já si umím retušovat, já nechci trávit celý život jenom retušováním, protože mám malý dítě, mám manžela a chci se jim věnovat. Nebo minimálně měla bych se jim věnovat, pokud se je chci udržet. Takže spoustu těch fotek dávám na předretušování někomu jinému, kdo mi tu fotku připraví a já už si doladím takový to signifikantní moje já, který se v těch fotkách zobrazuje.
Takže tak jako tak si doretušovávám i ty připravené fotky, nedávám to někomu na 100%. Takže i tohle já z těch věcí musím platit a musím to zvládnout. Jsou měsíce, které jsou fakt dobrý, a pak jsou měsíce, které jsou slabší, ale i tak se s tím dá uživit. Já vždycky říkám, někdo se mě ptá, jestli to jako když to mám takhle drahý, jestli mi ty lidi chodí. Ono jich chodí míň, ale za stejný peníze. A nebo když už se ti jich začne hromadit dost, tak těch peněz máš víc. Takže furt je to o tom, že když už se mi začne hromadit a nestíhám, zvedám ceny. Uh-huh. Odpadnou ty lidi, kteří na to nemají, je mi to líto, ale já tím vyselektuju toho, kdo ten, ty fotky má opravdu zájem, zaplatí to a zaplatí mě to, co já potřebuju. K tomu se váží i otázka, skrz které kanály k tobě pochodují ty fronty klientů? Do minulého, předminulého roku to bylo 70-80% Facebook, zbytek Instagram. Facebook je teď normálně na nule, fakt jako úplně to spadlo na nulu. Kecí prdy, fakt. Úplně, ale otočilo se to 80% Instagram, 20% můj web. A i tak si myslím, že na ten web přijdou lidi z toho Instagramu. Že vlastně prokliknou, jsou to většinou taky ty lidi, kteří to chtějí mít víc na nějaký jakoby úrovni, anebo jsou to ta starší generace, dostanou odkaz od dcery, maminky, tatínka prostě a chtějí to mít na nějaký úrovni, že jsou zvyklí spíš komunikovat na úrovni e-mailu, než na Instagramu. Jo. Takže pokud zjišťuju, že ty lidi ale i na Instagram mají, tak je prosím, ať se přesuneme na ten Instagram jako takovej, protože pro mě je ta konverzace rychlejší, příjemnější, přátelštější, na jiný trošku úrovni. Uh-huh. Když jsem na tom e-mailu, tak vím, že si k tomu musím sednout, musím za to dělat čas a musí to být víc formální. Na Instagramu jsem schopná odpovědět prostě v mezičase, kdy se chtěla říct, že si jdu na záchod, ale tam neodpovídám. Ale že v mezičase mezi focením, když třeba mám půl hoďky čas. Hele, Vojta se ještě ptá, mala jsi svojho učitele, kdo tě naučí tvojmu řemeslu, alebo jsi byla samouk? To jsme se bavili před chvilkou, já jsem řekla bych asi nejvíc samouk. Foťák mi předala táta, řekl mi, tohle se tady se to zapíná, tady se to vypíná, tady se vyměně baterka a neskaz ho. Neupust ho, nikdo to nerozbí, jiný nedostaneš. Teď dával mi svůj staříčkej opravený, tenkrát mu padla závěrka, tak říká, tak ten už jako co. Si to mi bylo 20, ale tak zkaz si ho, jak chceš, vlastně 21. Ale, takže ten mi jako ukázal, tohle je Photoshop, tohle je foťák, tady se to zapíná, nauč se to sama, jak chceš, já stejně nevím, co s tím mám dělat. A potom mě vyloženě rozčilovalo, když mi někdo říkal, proč nefotíš na M-ko? Co je M-ko? Jsem poděla na A-čko, že jo, nějaký prostě jako. Tak mi říká, a to je strašně jednoduchý. A jsem mám toho kamaráda, ten graf, fotograf, no tohle je tady, to je clona, tohle je F-ko, tohle je čas, tohle je ISO. A já pojde, co dělá vůbec nic. Takže potom, když bych mohla jako ukazovat lidem a říkat jim, jako kde začít, aha, bez jakýkoliv rady, zkoušejte si, co který tlačítko dělá. Prostě pro mě bylo zásadní vyzkoušet si různý clony, vyzkoušet si, co dělá ISO, co dělá moc vysoký ISO, který čas potřebuju třeba při pohybu, proč mi to vlastně nefunguje, když zvedám F-ko. A na základě toho to začalo jako fungovat, že ti tam docházejí některé ty postupné jakoby technické záležitosti. Kachnička, no shame na odpovídání ze záchodu. Já takhle spravuju Instagram. Taky dobrý. To tak jako na kde jinde vy? Ne, ale jako klientům opravdu neodpovídám ze záchodu, mě to přijde taky jako nedůstojný vůči sama sobě a přijde mi to, že hlavně jako, jak to říct, nesoustředím se na to plně. Prostě fakt některý klienty si chci udělat čas, teďko jsme třeba řešili s klientkou, že ona má nějakou představu, tak si vyloženě budem volat. Takový ty jednoduchý, jako jo, tyhle varianty by šly, tady taková je cena zhruba, ale jestli chcete vědět víc a být si v tom místa, co teda budeme dělat, nebudeme dělat, já si budu jistá i opravdu cenou a vším, protože to mají někam pravděpodobně na nějakou knižní titulku. Nevím, jestli to klapne, absolutně netuším. Ale prostě už potřebujeme vědět takový jako blížší kontakt. Když už je to něco takhle důležitého, ten člověk se mě vybere na něco pro něj důležitýho, tak asi i on si chce být víc jistý, že já vím, co budu dělat a že se to jako podaří oběma stranám. Se rozjíždí teď dotazy ke konci, klasika. Vojtek, fotila jsi aj na kinofilm? Já se nevím, co mám říkat. Kamarád, který mi ten kinofilm dával, dostala jsem staříčkýho Nikona na film. Aha. A strašně jsem se na to těšila. A já jsem nafotila ten film.
odnesla jsem to do Fotoškody. A všechny fotky jsou černý. Ajaj. A my vlastně nevíme, jestli to bylo filmem, anebo rukama. Ale vlastně jako teoreticky světla jsem tam měla mít dost. A vypadá to, že byl špatný film, ale mě to vlastně tak odradilo, že teď sedí chudák v šuplíku a já tam mám nevyvolaný další tři filmy, které už jsou nafocený. Aha. Ale já se bojím vyvolat, že tam bude ten moment toho zklamání úplně stejný, jako u toho prvního filmu. Takže já vůbec nejsem ten borec na kinofilm, ale mně hlavně přijde, že já ho vlastně jako nepotřebuju, protože fotím tak specifický druh fotky, že to pro mě to kouzlo jakoby ztrácí. Takže když bych fotila nějakou street fashion nebo něco, tak mi to hrozně krásně doplní ten kinofilm, ale teď prostě přijde, že postrádá ten smysl fotit na kinofilm. No. Píše moje žena, že máš nádherný tetování. No, takže si to necháš udělat. Mám to tak pěkně barevný tady pokračovat. Já toho mám hrozně moc, ale tohle, dobře, jsem sedím na dobré straně dneska. Mám tam krásně všechno vidět. Ale píše, Marie Anna Krejčí je v blízké budoucnosti v plánu fotografický workshop, včetně postprodukce. A je to tady, na to, co se ptal. A na to, co se mě teda paradoxně ptá strašně moc lidí. Ona to zakecla mi asi schválně, teda, ale my jsme tady mluvili strašně dlouho právě o tomhle tématu. A vlastně jsme se dobrali tomu, že by to bylo doopravdy na dlouhý běh. A já to jinak řeknu, ne na dlouhý běh, stálo by to dost peněz. Prostě pokud by opravdu někdo chtěl u mě takhle retušovat a dejme tomu potažmo i takhle fotit a svítit, naučit se to jako kompletně, tak to bude stát dost peněz. Ne proto, že bych jako na tom strašně chtěla vydělat, ale protože to zabere hrozně moc času na přípravu a času toho, kterýho to budu chtít jako naučit, protože v tomhle já jsem hrozný perfekcionista, možná říkám správně. Chceš to perfektní. Chci to mít do puntíčku dobře, aby ty lidi opravdu, protože já nesnáším takový ty řeči, jako no, my jsme byli na workshopu, stalo to 10 tisíc a vlastně umím prd. A některý workshop v uvozovkách za 3 000 jim dá mnohem víc, ale já chci, aby to, co jim předávám, bylo 100%. Ty lidi odcházeli jistý s tím, že já oni ví, co dělají. A zároveň já vám jako budu předávat věci, na základě kterých si můžete vydělat víc peněz. A to taky něco stojí. Takže ty vlastně těm lidem dáváš možnost si vydělat víc peněz. A tím, když jim předáš v podstatě komplet všechno, tak jim dáváš know-how. 9 let svého života. A mých failů a všeho to, co jako špatně se povedlo. Že? Což určitě má velkou hodnotu. A další věc je, že ty sama si v podstatě jsi schopná vydělat takovouhle částku a když nebudeš vydělávat, tak musíme to nahradit workshop. Tak ji potřebuješ vydělat jinde. Takže tady je to hodně zapeklitý a kdyby ses do něčeho takového pouštila, tak to bude chtít doopravdy hodně propočítat a hlavně zjistit, jestli ten trh je schopný naplnit. Ti to naplnit. Já to teďko zrovnám trošku do extrému. Protože spousta lidí, kteří sledují beauty fotografii, tak ví, kdo je Tamara Williams. Byla to německá fotografka, která se jako dostala, ona jedna z nejznámějších na beauty. Má kolem nějakých 500 tisíc sledujících na Instagramu, jakože wow. A všichni, kteří se věnují beauty nebo chtějí beauty, tak mi vždycky zmiňují jí. Já neříkám, že jsem na tom stejném levelu jako ona, ale ona začínala s workshopama za 150 tisíc. Pod to nešla. Euro. Český, naštěstí, v tuhle chvíli je na skoro 500 000 českého korun, ty workshopy. Takže ona je sice na jiném levelu než já, ale taky už má jiný peníze než já. A já si jako říkám, že pokud by to mělo znamenat, že někoho v uvozovkách vychovám tak, že bude na stejném levelu jako já a může mi potenciálně přebrat mý klienty a mý zákazníky, tak mně se to musí vyplatit, ten příjem na těch workshopech. Koukám, že o tom přemýšlíš velmi pragmaticky. A dlouho hlavně. Já mám takovou radost. Zdravím je Toník Lavrenčík. To je můj synátor. Já jsem to myslela. 8letý. Děkujeme. Čau, Toníku. A manželka přemýšlí o tetování. Tak. No. Good luck. Začneš jedním a jedním to neskončí. Ale pak já začnu taky teda v tom případě. Je to závislost, můj muž má taky už teďko. Fakt jo. Ale a to si myslela, že si nic nedá a stejně má teďko začal tak pěkně.
se barvit, se vybarvuje. A stuším mu to. Člověče, mně se líbí, jak o tom přemýšlíš. Je to hezky srovnaný. Ale na začátku jsme si řekli, že jsme se bavili o tom, že když někoho něco učíš a tak, jestli si nevychováváš konkurenci. A mluvili jsme i o tom, že když jeden dělá něco a druhý dělá něco, tak nemusí to být úplně nutně stejný. Na tuhle tattoo battle se těším. Je to pravda. Souhlasím s tím, že i když já budu dělat beauty a ty budeš dělat beauty, pokaždé to bude vypadat jinak. Ale na druhou stranu furt se můžeš dost tomu přiblížit, pokud tě učím já a ukážu ti jinak na ty věci, tak je dost jasný, že ten styl budeš mít dost podobný do té doby, než si vytříbíš ten svůj. Pokud si svůj budeš chtít vytříbit. Někteří lidi budou chtít udělat tu stejnou fotku jako ty. To stejné svícení, tu stejnou retuš. A já neříkám, že se to nemůže povíst. A taky je možný, že ty lidi mě můžou přeskočit a dostat se na level Tamary Williams mnohem rychlejš než já, protože prostě dneska mladí lidi fakt jako umějí a umí se jako dostat na ten určitý level. Takže pokud takovýhle lidi mi potom vezmou zakázky, což je v pořádku, protože to tak prostě o tom tato branže jakoby je, o tom, jak si dokážeš najít klientelu, jak moc se dokážeš zlepšovat a udržovat to tempo, tak ale já potřebuju se mít furt čím živit. Takže buď si tady v těch malý České republice vytvořím další konkurenci, se kterou já budu muset si dělit ty zakázky, a nebo se na to školení jako kdyby vykašlu, ať se na to přijdou časem sami, já už budu na jiném levelu. Je to takový hrozně takový ošemetný téma, protože já to nedělám schválně, že bych to neučila, jako že chci být ta vyčúraná, co si nechá všechno pro sebe. Ale já vlastně vím, že já jsem dělala totiž i dotazy, ty otázky a odpovědi u mě ve stories a dávala jsem jim tam ankety, kolik by byli ochotní za to dát. A vlastně ta nejvyšší cena, která tam byla, mi nezaklikl skoro nikdo. Jsi jeden, dva lidi prostě z těch stovek. Jo. A ta byla za co? Já jsem tam psala, jestli by je zajímal víc individuální workshop nebo hromadný workshop, kde by jich bylo víc. Většina zaškrtla individuální a pak jsem dala, kolik by za ten workshop chtěli jakoby utratit, nebo kolik by byli ochotní do toho investovat, pokud by je to naučilo vlastně komplet všechno, včetně svícení a toho. A nejvyšší vlastně, nebo nejběžnější cena byla 2 až 3 tisíce. A to si nedělám legraci. Aha. A pokud jsem tam měla 5 až 7 tisíc, tak to už dala prostě maximálně třetina lidí. A pak jsem dala 7 a více. A to mi dali 2 lidi, jenom protože jsem se s nima o tom bavila. No, já si myslím, že většina neměla vůbec představu, co to... To je taky dost možný, ale jako každému, komu jsem řekla, že bych za takovej workshop chtěla minimálně 50 až 70 tisíc, tak si vlastně jako, protože ty lidi to přepočítávají na to, kolik si těch peněz vydělají teď. Ale neumí si představit, že to je investice do budoucna. Protože když jde třeba vizážistka na nějaký takovejhle intenzivní workshop, třeba, nevím, tady máme různý make-upový, jakoby make-up instituce, to třeba jmenuje, tak tam zaplatíš 50 tisíc za takový workshopy jako jak nic, protože si vlastně tím vyděláváš a musí zaplatit ty lektory, ten materiál a tak podobně. A já potřebuju těm lidem taky něco předat. Jo, to není jenom o tom, že já jim tam musím zařizovat jídlo, prostory, všechno to musím platit. A to za 2-3 tisíce prostě individuální workshop fakt nedám. Jejda. Je to hrozně komplikovaný téma, no. Já si myslím, že my v tom dialogu můžeme pokračovat, ale tohle to je fakt jako, protože úplně to vidím, že co ona mě tam naučí? Hele, tady mám nějaký klonovací razítko, tadyhle mám tohle, no tam takhle jebnu do toho, pak do Jen Burning, jo, víš, do Jen Burning, to mě, hele, to umím, ne? Tak to je pohoda. Ale já se snažím jako ukázovat těm lidem, když mě, teď to si hodně s nadsázkou zafandím, ale když mě v uvozovkách zkušenému fotografovi retušéru trvá fotka 6 hodin, jak tě mám za 8 hodin naučit to všechno tebe?
Já jsem schválně teďka přeháněl, jak může obyčejný smrtelník přemýšlet. Jo? Ani to není workshop prostě vůbec pro obyčejného smrtelníka, který si vzal před týdnem foťák do ruky. A to je další věc. V podstatě ta pokročilost toho studenta, aby k tobě mohl nastoupit a mohl se začít efektivně učit. On nemůže být úplně na začátku. On by měl zvládat, určitě by měl vidět, co jsou to vrstvy, znát jednotlivý nástroje. Přesně tak. Takže minimálně umět se trošku aspoň zorientovat ve Photoshopu jako takovým, to nejenom, že ho umím zapnout a vypnout. Mě to ještě zarazil dotaz od toho, já teď se omlám, já nevím, že Vojta, budu říkat Vojta, ptal se, jestli mám čas i na rodinu. Na tohle by krásně odpověděl můj muž, protože jsme to teďko museli trošku přehodnotit. Neměla jsem čas na rodinu. I teď je to dost na knop a proto jsem začala předávat věci retušérkám na přípravu a začnu znova zvedat ceny. Protože já nejsem matka samoživitelka a nejsem člověk, který živí celou rodinu. My jsme oba dva máme svoje vlastně jakoby životy a kariéry. A obě dvě se jakoby dobře rozvíjejí a chceme je rozvíjet. Takže já nemůžu dělat jenom focení na úkor svého manžela, protože svýho muže potom trošku jako zahambím a ponížím do úplně jiný role a já nechci, aby byl matka v domácnosti. Já taky nejsem chlap, který má zvedat 50-kilový jako břemena. Takže já teďko jsem ve fázi, kdy se snažím si to organizovat tak, abych zvládala být máma, být manželka, být matka v domácnosti, umět uvařit, uklidit, vyprat, postarat se o domácnost. I s tím trošku bojuju, protože přijdu domů a jsem vyřízená v některých jakoby chvílích. Takže v tuhle chvíli já se snažím si to organizovat tak, abych zvládala všechno. A už musím dost selektovat. Já vlastně jsem ve fázi, kdy já si vybírám klienta, který ke mně opravdu půjde. To je krásný, ale... Ne každý, který mi napíše, já řeknu ano. Protože prostě někdy mi to nesedne, někdy mi nesedne komunikace a některý lidi nejsou schopni akceptovat to, že mě prostě úprava fotek a odvzání fotek bude trvat 6 až 8 týdnů. Prostě to nejsou schopni akceptovat, já to chápu. Na některých klientů je prostě domluva samozřejmě individuální, pokud potřebují ty fotky dřív, ale v tom objemu, co dělám a jak žiju a jak chci žít a jak prostě si chci zase jakoby nastavit život, nechci sedět od rána každý den od rána do večera sedět u počítače. A doteďko to tak skoro bylo. Takže já jako fakt chci vidět své dítě vyrůstat a chci mít spokojený manželství nebo celkově jako partnerský život. A to není tím, že budu sedět u počítače a každý si budeme sedět v jiném rohu po místnosti. No. Tomáš Aluška tam píše krásný komentář. Všatke tím to je drahé, zas na druhé straně se to můžu naučit z YouTube za pár rokov. Hele, tohle jsme se bavili s Verou, zrovna Tomáš ví, o kom mluvím, to je fotografka, která je Slovenka, bydlí nebo žije v Anglii. A ona říkala, hele, já jsem se taky učila tady z těch tutoriálů, to není o tom, že by ses to nemohl naučit, ale musíš tomu věnovat ten čas, když seš v uvozovkách jako zdechlinka a nechceš tomu ten čas věnovat a chceš to mít tou zkratkou, tak to ale něco bude stát. Shodou náhod. Jsme se dneska, já jsem měl poptávku na individuální kurz, rozsáhlej, kdy ten člověk si dal hodně záležet na zadání. Takže mně přišlo fakt zadání v e-mailu, co by se chtěl všechno naučit a dneska jsme si volali. A já jsem mu říkal, že tohle to všechno můžeme probrat, ale všechno tohle to si může v podstatě nastudovat z dostupných, volně dostupných zdrojů. Tohle já říkám všem lidem, kteří mě píšou o workshopy. Všichni mi napíšou, kde ses to jako naučila? Na YouTube. A kde na YouTube? To není jedno video. To jsou stovky videí a zkoušky, protože hlavně to, co mě vyhovuje, nemusí vyhovovat tobě. Ty můžeš mít na to, třeba já jsem zjistila, že já vůbec nejsem jako profík v tom směru, že kdyby se na mě podívalo profesionální 10 retušerů, řekli, ty to děláš stejně jako my. Já mám někdy tak debilní způsob, jak to dělám, že někdy je možná jednodušší způsob, ale mě tenhle vyhovuje, protože ho znám, vím, co od něj mám očekávat a můžu si, nebo někdy si najdu nějakou jinou zkratku, jak mi to jako funguje, ale prostě já to někdo třeba zjistila, že s retušérkama každá máme jiný způsob vyměňování pozadí nebo retušování pozadí. Já si ho vyměním, dodělám si stíny, šoupnu se na tu texturu. Oni si radši vyretušujou stín po stínu, drobek po drobku a mě to nebaví, prostě mě to obtěžuje vlastně. Pro mě je jednodušší si to všechno ořezat a udělat si to tak nějak okolo.
mám někdy takový zvláštní jako jo, triky. Je tam 100 způsobů, jak dosáhnout jednoho, viď? Bezva. Ale my už hrozně dlouho přetahujeme. Už o 15 minut. Běžný u mě. A protože já mám doma taky dva prcky. Taky popádím doma. A ženu, která se na nás dívá a už určitě vybírá nějaký to tetování v nějakých katalozích, tak já pofrčíme domů. Moc ti děkuju, že jsi přijala pozvání. Bylo to dneska úplně jiné než obvykle. Já děkuji za pozvání, že to někdo chtěl slyšet. No, ale Kachnička, moc hezky přetahujete. Díky, děkujeme, Kačko. Že to neotravuje, neobtěžuje nikoho. Já myslím, že to bylo velmi oči otevírající. Jak dokážeš hezky kalkulovat. Já to budu vždycky posílat jako instruktážní video, až se mě zase někdo zeptá. Buď z klientů, začnou mít jako dotazy, jako proč je to vlastně tak drahý, anebo až se jako nepochopíme v nějaký konverzaci, anebo fotografové prostě mě zeptají, proč ten workshop stojí tolik peněz. Taky pošlu odkaz na tohle video. Tady máme hodinu a 15 minut, to si poslechněte a pochopíte. Moc ti děkuju. Věřím, že se ještě nějak potkáme, uvidíme, jsi tady kousek. Kdy máš vlastně ten ateliér v Praze? Kousíček od Jípáku. Je to vlastně v centru. Je to úplně ideální na dojezdu. To jo, to je pecka. Já neříkám adresu, protože to máme prostě v rodině, nebo v jakoby bytovém domě a nerada bych jako stělovala vždycky adresy. Jsem tak domluvený, že to není typický studio, který by bylo jako veřejně známý, ale vlastně nás je pár fotografů, kteří si šerujeme jeden prostor, ale společně se skládáme pak na různý jako opravy a vylepšování ateliéru. No. Jasně. Každopádně do Prahy jezdíš, tak určitě můžeme ještě něco spáchat. No rozhodně. Přátelé, my děkujeme, že jste se koukali. Určitě vám to se to muselo líbit, protože to bylo peckový dneska. Vojto, taky zdravíme, pěkný večer. A já bych vás chtěl nalákat na příště, protože příště se budeme bavit o kameře obscure. Kamera obscura. A bude to zajímavý, budeme si ukazovat s Ivanem a jeho sestrou, co všechno, nebo z čeho všeho se dá tahle ta kamerka vytvořit. A věřím, že vlastně my si tady během toho přímého přenosu i uděláme. Vůbec nevím, jak to uděláme, ale uděláme. Budeme tady poprvé ve studiu 3, tak to taky jsem zvědavý, jak to uděláme. Nějak to poskládáme. Mějte se bezvadně, uvidíme se teda v pondělí v 19 hodin. Čau. Ahoj, já děkujem. Čau. A my to tady utneme.